O můj bože, další neděle, hádejte na co je čas. Už by to mimochodem chtělo nějaký intro, jo, sakra, to už je čtvrtá epizoda. Každopádně dneska se opět podíváme na Baxov, Baxovy náhleďáky. Oh, co to vůbec je, to je nějaký lízátko. A vidíte, inspiroval jsem se od krtečka. Když Bax tajně zároveň poslouchá ty pomluvy, že přibral ty pupek tam. Nejsem tlustý. Ježíš, nutel, oh. Prosím vás lidi, prosím. Už mám mikinu, ještě teďka tepláky a ještě to, já se tím vždycky budu potom chodit cvičit, jo. Budu mít celý set, přesně tak, jako první komentář, budu mít celý set. Ježišpady, ale to bude extrémně špatný, to uvědomujete, že já to reálně na sebe nemůžu vzít. Jako to je prostě jedna věc, jako jedna věc je mít tu mikinu a potom ještě ty nohavice, jak máte od hnědé hmoty. Řekněte mi někdo, jak se tohle může stát. Chess online, stáhnuto 25 MB zdole. 122% stáhnuto. Hele, myslím si, že Google Play, jako ten, tam se může stát, ne, já si srandu, já miluju Android, OK? Každopádně by mě to taky zajímalo, jak se tohle může stát. Nejlepší akce. Akce, kup jedno pivo za cenu dvou a získáš druhé pivo zdarma. Proč by tohle reálně někdo psal před svojí hospodu? Já chápu, že to má být troll, ale já nevím, já si nejsem ten typ, no. Já bych za to přistupoval jinak. Naší učebnici je Baxův merch. Yes, můj merch je úplně všude. Mimochodem Baxtrix.cz, jo. Nechci tady promovat, jdeme dál. Jsem měl rád v dětství, Brumík, co mám rád teď, Rumí. Já nevím, jako Božkov není úplně moje značka, jo. Mám rád jiný, ale jako chápu, jako proč ne. Ale když jsem byl mladý, tak jsem si dával všechno, jo. Na co prostě byly peníze. Toaletní papír na řiď. OK, aha, dobrá, co jiný hobby, jako já chápu, že je to ve škole, OK, ale nevím, jestli bych teda tohle vyloženě, třeba kdybych tam uklízel, tak tohle bych tam asi nejspíš nenalepoval. Myslím si, že to dopadne špatně. Myslím si, že 10 000 sirek bylo nic. What? Jak to, proboha, ježiš, tak kolik jich tam dávám, no, tak to je slabý. O, i když, ne, proboha, z toho pláne udělat, OK, dobře, tak tohle je možná, ježiš, proboha, uvědomujete si, kolik to muselo trvat. Jak dlouho to muselo trvat? Ne, já to ani nechci vědět. Já jenom se uvědomuji, jak nám to dlouho trvalo. Jo, a to nemusel mít ani tvar. On to ještě zapálí, on to reálně zapálí. To ne, proč bys to dělal? Mě to úplně líto, ale jako ten fire z toho, jo, ten oheň z toho bude fakt jako velký, jo, to na taký kameře nepůsobilo, já vím, jak jsme my zapalovali ty sirky, tak to normálně, já jsem měl pocit, že mě to ugriluje. Twitch it. Já přemýšlím, no, nad tím Twitchem. Mě reálně bavilo streamovat na Twitchi, akorát mě přestalo bavit lolko, jelikož na Twitchi se, já nevím, já jsem hrál už jiný hry na YouTube. Uvidíme, první musím ale začít s tím bitchitem, potom se můžeme pozouvat dál. Stále na tím pracuju. Já fakt jako reálně, vy nevíte, jak je to těžký, jo, být youtuber. Věřte mi, kdyby to bylo fakt tak jednoduché, abych to zorganizoval, tak bych to už udělal. A pak jsou nové videjko, Reddit a ten uhořelý ptáček tam. Mimochodem to je z kurz Gezakta. Super kanál, doporučuji určitě zkontrolovat, jestli ho neznáte. Pak se má dietu, budu jíst jen 3 slice pici místo 6. Ha, Gogo má u tebe reklamu, fakt? Gogo má ty, fakt má u mě reklamu, to je skvělý. Jako to mě nevadí, jo. U mě jako, já bych klidně mu dal reklamu aj zadarmo, ale jako klidně může mít ke mně reklamu za penízky, jako já samozřejmě penízky. Jako nebudu si stěžovat, jo, nebudu si stěžovat. 100% no Photoshop. Je, tak to není. Mně se strašně líbí ty takový ty strašně drahý industriální produkty, jak oni nemají kompletně vůbec žádný budget na to, aby to vypadalo pěkně. Přesně jak ty lidi, co to budou kupovat, tak jim je to jedno, jak to vypadá na té fotce, jo, protože to je bagr sakra, nebo co tady zrovna tenhle týpek má. 3 hodiny práce, ty jo, pěkný, hodně pěkný. Já jsem vždycky chtěl, já taky umím samozřejmě kreslit, jo, já jsem umělec, kvůli tomu jsem na YouTube jako každý nejumělec, ale tohle bych asi nakreslil pěkné. Tripy, ne, proč proboha tohle by někdo dělal? Můžete mi to vysvětlit, snad se ti tohle bude líbit? What? Ježíš proboha, já se fakt bojím, co z tohohle vypadne. OK. Krásný. Fakt jako, já jsem tak strašně rád, že někdo, já nevím, co k tomu mám říct. Tady je ten graf, co jste chtěli, můžete podle těchto grafů udělat petici. Je to v minutách, dole je podrobnější, je to za celý měsíc minulej. OK, takže za celý minulý měsíc jsem natočil 35% z mýho kontentu byly hry. Já jsem vám to říkal, že jsem furt let's player. Z toho 32% bylo z YouTubery ostatní, já nevím, co to znamená z YouTubery, ale typuju, že to budou asi jako společné hry. A nebo společný videa s YouTuberama. 28% Reddity. Vidíte, 28%, já jsem vám říkal, to je na spodku, to je úplně na spodku. Reddit měl 106 minut, takže to bylo tak 10 Reddit videí za měsíc, což je málo. Já jsem předtím vydával 15, abyste si uvědomili, jo, jak jsem ulevil teďka. A vlog jenom 13 minut, to bylo asi jenom jedno video. 3% z toho simulátory jsou 13%.
Hoboje 11, Bigfoot 10, to je krutý, že tady někdo s tím dělá takovouhle práci. Ono je vtipný, že těch forestů a třeba hobo není až tak moc, ale ono jak jsou to dlouhý videa, tak asi na procento to trvá, bude to hodně kontentu, no. Krásný. Ale jsem rád, že někdo se s tím dal fakt takovouhle práci, myslím si, že to rozhodně stálo za tvůj čas, jako dostal ses do Redditu, jo. Ber to pozitivně, to je fakt úspěch. Jediné dva filmy, kde hlavní postava na konci zmodrá a Titanic. Uf. Mimochodem, je to od stejného režiséra, jo? On prostě něco má s tím zmodráním, asi očividně, já teda nevím. Už jen čekáme, až se objeví nějaký stát Bugs. Orgání mín, co bojí random místa, co se jmenují jako Bugs, to jo, no. Já mám pocit, že teďka, že jsme se přesedlali na tohle. Petice na TTT, oh ne, další petice ne. Já TTT bych taky chtěl. Lidi, uvědomujete si, TTT je 5 lidí, minimálně musí, aby to bylo zároveň, tam musí být 5 lidí, jo. Většina má 4 lidi, jo, to je o 20% těžší. Naš kotel má Supermano Bugsy. Já už jsem to viděl několikrát, tuhle značku. Víte, co je největší fail, že já jsem reálně ani nevěděl, že tahle značka existuje, i když je hodně stará. Dokud jsem si teda nezaložil YouTube kanál. Tak už má i letadlo Bugs Global. Yes! Dostal jsem se všude. Repost nebyl, protože nebyl ve videu Bugsy Tom Holland. Lidi, já jsem na to reagoval. OK, ne všechno se prostě dostane přes mýho editora. Jo, on tady rozhoduje, jestli ten content má hodnotu nebo ne na to, aby byl jako Reddit materiál. Takže prostě, když tady tohle teďka neuvidíte, tak to je zase vystřižený. Já nechám, proč vůbec s tím pádem mluvím, ono to nejspíš vystřihne. Tohle byly na zuby tak účinné, že dokonce umí srovnat zuby. Ježiš, to je hrozný, to je úplně jiná fotka. O, bělidlno, lidi, já nevím, jestli tyhle věci jsou úplně dobrý pro vaší sklovinu, jo. Ne, tohle neovlivňuje moje děcko, 12 let později. Já vás nestáším. Ne, dělám si srandu, nemožná ne. Koukám, že Bugs vydělává jinak. Další sakra, to je nějaká větší firma, nebo? Jako teda, sakra, já teda jsem vám zapomněl říct, jo, mám soukromý tryská, že teďka zrovna tam zásoby jídla. Reality show, kde se pilný člověk musí 24 hodin válet na gauči. Reality show, kde youtuber musí pracovat na 24 hodin. Lidi, YouTube je práce, jo. Je to umělecká práce, jo. Je jako jasně, že nemám prostě lopatu v ruce, ale to je stejný, když jste umělec a třeba malujete. Tak taky jako nemáte lopatu v ruce, ale prostě vyděláváte si tím, že jste jako dobrý. Takže na YouTube to je taky, to je jako umělecký spíš, jo, takový pozvolnější. Rozhodně jsme umělci. Doufám, že ještě YouTube tady chvilku zůstane, prosím, já nechci pracovat. Když mi slikneš v Minecraftu, jako jo. No, k čemu to vůbec bylo? Mě by pak reálně zajímalo, proč to tam dali. Já pak některé věci by mě zajímaly. A tohle je jedna z nich. Výhodná nabídka 170, to je fake. To tam by photoshopal, už jsem to viděl. Prostě Česko. What? Jakože tam jsou ty křivý okra, ale není to takhle. A jo, ne. Že tam je tady tohle. Já jsem si říkal, že to je nějaký divný. Ok, vy musíte totiž zaostřit. Hele. V Česku prostě, to je umělecký. Já chápu, že ty nechápeš umění, jo, to je v pohodě, ne? Každý má ten cit a ten talent pro to umění. Hej, pst, spíš, zmlkni a spi, Bugs. Je neděle 22.00 a ty jsi nevydal video. Tohle se mi reálně ale jednou stalo. Já jsem reálně usnul, potom jsem se uvědomil, že jsem nešernul video. Mám pocit, že jeden den právě vyšlo hodně pozdě. To možná i vy víte. Tedy nevýchovný debil háže vajgly a krabičky na zem. Kdo má doslova IQ, TQ? Ach jo, ta dnešní kvalita. Stopka na opak. To je normální. Já nevím. Reálně jako. Ale jsem ale stalo párkrát v autobuse. Aspoň mám pocit, že jsem viděl, že to bylo párkrát naopak. Já už jsem se nějak na to zvykl, že v Česku takovéhle věci jsou. Není to sice moje, ale co už. OK. Dobrá, tak co tady uvidíme, to jsem fakt zvědav. O ne, proč mrglem ne, kámo. A jo, to je krutý, tohle Lego animace se mi strašně líbí. Já nevím proč, já je fakt mám rád. No, to je strašně smooth, protože oni reálně do toho neudělají dírky, že jo, jo. No, rozhodně do toho neudělají dírky, teďka rozhodně do toho třeba nějakou dírku neudělali. Ježišmarja. Tohle fakt ale ne, to je zajímavý náhodou, tohle je hodně zajímavý, že někdo tohle je schopen udělat, že si vždycky schopen s ním dát fakt takovouhle práci, že? Takže za skladivem, jasný. O ne, proč lepidlo? Jo, aha, budu lepidlo. To je geniální. To je geniální tohle, já nevím proč, mě se tohle strašně líbí. Jo, takže Lego. Oh, já nechci vědět, kolik ten týpek musel mít u sebe Lego, aby tady tohle udělal. A i to namalování, to je fakt pěkný, že? Jako povedlo se mu to, ta animace je extrémně smooth, to je dobrý, to je náhodou, to je hodně pěkný. Nikdo nič, MHD. Buďte rádi, že máte kde sedět, jo. Někdy mám pocit, že na tomto subredditě je víc Slováku jako Čeku. To je pravda, že? Mě to nevadí, já své slovenské kamarády přivítám, jo, vy jste tady samozřejmě vítaní. Mimochodem už máme skoro 6000 odběratelů membrů, já nevím, z odběratelů se tomu takhle dá říct. Velké úspěchy, když půl hodiny hledáš koš, jako je pěkně zarostlý, no. Brawl Stars je support a creator code, udělej si ho taky, ať můžeme podporovat tebe. Cože? Já chci taky svůj super kód. Lidi, každopádně tohle je hodně dobrý, že tady dali taky support kód. Mně se líbí, jak jednu věc udělá Fortnite a všichni ho musí kopírovat. Já se nestěžím, jo, já budu rád za support kód. Ne, tohle neovlivní moje miminko 9 let. Dobře, fajn. Tenhle koš pod mídlem. What? OK. Jo, tohle zná, já vím aj, jaká je to benzínka tady tohle. Já reálně vím aj, jaká je to benzínka. Ale jako, proč? O, ne!
Ono to nalije do tohoto mídla vždycky, to je hrozný. Pro boha. Jen tak se podívám pod video a tam jsou samé šipky. Ty vy máte jako něco proti šipkám? Máte něco proti šipkám? Když pak zbydlí pod tebou ve sklepě a už den nevydal Reddit s někým i. Dobře, první Bugs, potom Bugsová studna, teď dokonce i Bugs radnice. 1800 km autem. To je strašně moc. Já bych tam klidně jel, ale prostě 1800 je moc. Každopádně lidi, tohle mě bylo vyzvání, že díky moc, že jste se dívali, jestli jsem to líbilo, nebo jestli byste chtěli jít víc, tak už lajkujte, nezapomeňte hodit odběr na tenhle kanál, že mám ještě jednou díky a budu se opět těšit na vašeho videa. Zatím čau.